Mílo, nechytil jsi ho. Jdem, rovný záda, pojď. Pepiku, dobře, dlaně na lítka, jdem. Hezky. Jirka je teda tuhej kořínek tady, jdem. Pojď, Dané, ukáž. Výborně, výborně. Pojď. Hezky, Vojta. Docela dobrý, Jiříku. Mildo, jdeš hrozně vysoko. Zkus níž a rovný záda, pojď, Lukine. Lukáši, taky rovný záda, dej ty ruce nahoru k ramenům, před skládkou. Stop, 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 kluci.